Jo. Tak hned to je hotovo. Pomoc! Je! Top secret! Ho? Bomba! Jak to? Je! Důležitý. Aha! Tady máš! Já jsi moja! Tak moc! Já jsi moja! Je! Ha, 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 ha! Ej, můj čarový! Jo! Tak! Tak, aby bouchnete. Aby bouchnete. Hi, hi, hi. Ty co? Jo, byla jsem. Co? O ne, dostaneš krouhy. Ne, ne, ano. Jo, opička. Za ní spájají na bího. Jo, seš. Dostane lůbod opičáka. Jo, abo, Juce. Je spíja, kom to je spíja. Tak. Okay. Tak. Tak. Aby bouchne ten. Tak. To bylo. Jdeme na lej. Nedostaneš planety. Dostaneš. Tak. Meč na červenej. Tak a dost. Tak dost. Já mám mačuky tady. Nové auto. Jdeme start. Spy vyhrál. Cože? Ne! Dostaneš papír. Zorže! Dostaneš papír. Nee.
jo. Co je? A rakety! A oni. Co to bylo? A tady je narození. Bomba? Co? Klap? Hat klap? Co to je? Dol, tak no. Čokoláda. Hezky. Čus, čus. A mě nepadněte. Cože? Promiň. Vy to sami. Promiň. Ne, už je moc hodin. Jo. Jo. Papa, Anna. Promiň. Wow. Tak, je dole. Tak. Teď. Zabijte. Ach jo, jdou. Sejte. No tak, jdou vytah. Jsi malá. Pavouchy. Nedostane. Máš botu? Jo. Alek. Mamu? Black paspaj. O, pro santu. Kamen. Co? Co je? Nee! Oh! Dáme secret. Secret. Except I will so end this. I will take a look at the Google for it. Ha ha ha! Ah! Oh, you so sorry, nanny!